Já se jich zeptám na pár slov, protože tento soubor vznikl někdy v roce 97 nebo tak nějak, ale 87, takže po válce, 78, takže po válce. Takže dovolte, abych vám představil Honzu katolického, to je tady tento pán, který také mimo jiné zpívá, tančí a dělá choreografii pro tento soubor. Jo, ale tančil, to nemá. Tančí, když tančíte jednou v životě, tančíte pořád. Takže Honzo, já tě tady zdravím, jak se cítíš tady v Senátu? No, v Senátu se cítím skvěle, když máme takového senátora, jaké. On se schoval teďka, protože on nechce tady cvičit s Hulkou, on se objeví. Jasně, kdyby jsi byl tak hodný a než se nám tady soubor dá dohromady, řekl pár slov o tomto souboru. Tak soubor zakládali kantoři, což je logické. Před těmi 45 lety. Už se to všechno vystřídalo, protože nová generace. Chlapi zůstali staří, ale ženy odešly, protože se už cítí opotřebované, takže nastoupili nové. A tak žijeme normálně. Honzo, folklor v podstatě vychází z tradic, z toho, co kdysi bylo. Chtěl jsem se zeptat, odkud vy čerpáte inspiraci? To znamená písničky, rozumím, dochovaly se. Tance, kroje? Ano, to se dochovalo a dáváme to, nebo dávali jsme to dohromady s pamětníky, ale teď už jsem pamětníkem já a to už je poznat, že já tady k tomu prostě už nemám co říct, protože... Ale baví tě to pořád. No tak baví mě to, jinak bych tu nebyl a jinak bych to nedal. Ale žena, ta už se nechce, tak... Ale někdo to zastupuje z rodiny, takže... Z rodiny to zastupuje. Dobře, takže my moc krát děkujeme a já teďka, že jsem před chvíli tady viděl starostku Kravař, paní magistru Moniku Břeskovou, pokud už tam je. My to je hloupé takovým způsobem na vás mít nátlak, ale protože vy jste místo starostka, mimo jiné, místo předsedkyně Sdružení obcí Hlučínská, já vás poprosím, jestli byste taky řekla 3-4 věty, ale předtím nemusíte zacvičit, no. Jo, to myslím, můžete si vybrat, nebo oběma najednou. Paní starostka Monika Břesková z Kravař, významného města na Hlučínsku. Já vám dám mikrofon a kdybyste řekla, proč musí návštěvníci z Prahy, pokud nejsou z Hlučínska, přijet na Hlučínsko? Tak krásné, teď už skoro odpoledne. Já vás všichni moc zdravím, vítám tady všechny kolegy i vás, kteří jste dorazili a přišli. Moc zdravím vystupující soubor Srubek. No a proč na Hlučínsku? Že tam to je úplně nejlepší. K tomu není co víc dodat. Dobře, Kravaře? Proč Kravaře? Tak proč Kravaře? Protože tam máme krásný zámek, takže určitě vás pozveme na náš barokní zámek a krásnou kapli. Děkujeme. Ano, prosím. Jo, děkujeme i panu zvukaři. Moc krát vám děkujeme za pozvání. Já doufám, že to využijí a hned v pondělí tam máte výpravu. Jo? Ubytujete na zámku, je tam golf a mimo jiné, znovu říkám, na Hlučínsku je velmi silná kultura, která po 90. letech se teprve rozvinula a myslím si, že Hlučíňáci dostali křídla, protože najednou cítili, že v okolní obci se něco děje a to byla inspirace pro ně. Takže já si myslím, že opravdu vy, kteří máte rádi krajinu, kulturu a ještě k tomu církev, protože na Hlučínsku jsou fantastické kostely, je tam stejná víra, stejně silná jako na Jižní Moravě, tak určitě budete mít důvod přijet na Hlučínsko. Ale teď už Srubek, který nám předvede své národopisné pásmo. Je, a tady vidím malou Srubkařku. Prosím tě, kolik máš roku? 8. A jak je to možné, že jsi tady v tomto souboru, že ty to máš za trest, anebo máš to pro radost, za odměnu? Pro radost. Věřili jste tomu, co řekla, nebo to musíš říct veselý a radostný? Takže ještě jednou, pro radost, jo? Pro radost. Je to pravda? Tak jo. Pardon.
Hej sa, rysa, živná rosa, zítra bude mraz. Elevinky má panenko, otenko od vás. Elevinky má panenko, otenko od vás. Což si pije za panenku, červeno či máš? Kupila se zámek, kupila se zámek.
chtít vám představit ještě naši řeč Slezskou. Tvrdá je Slezská řeč, kajte ho třeba, jinak je měkučka, jak střídka chleba. Posledňa z posledních vždycky je zvaná, a že je chudobná, soudu je hnaná. Kdo ju chce zesměčnit, robí tak smělo, kemu by Slezsku řeč bránit se chtělo. Tak jak ho mačička učili volač, Slezsku se nehlaší, leda okolač. A tak je Slezská řeč bohatstvím chudých, ale to nevadí, v tým její šila, chudobnej chalupce řeč, která žila. Vždycky se bránila, nepadla v boju, řeč Slezská, děvuška v národním kroju. Thank you.
Zdravě, automatika. To je kafičko. Normálně jsem na vrchu odpad. Já jsem zase toho horka do štínu. A normálně jsem tam nebyl až vzal, tak jsem tam Yeah.